Milí posluchači, já vás vítám. Je 16. května 2024. Na začátek bych uvedla, že jsme všichni opravdu velice zhrozeni tím činem, který se stal včera na Slovensku, tedy atentát na premiéra Slovenska, na Roberta Fica. A já jsem sledovala toto dění z Itálie, jelikož se zde zrovna nacházím, a sledovala jsem různé reakce různých deníků zde v Itálii a tak trošičku jsem si udělala průzkum napříč tou italskou mediální scénou. Včera jsem to samozřejmě sledovala v českých a v slovenských médiích a musím říct, že včerejší takový ten první projev pana Bláhy ze Směru byl velice, velice dramatický a opravdu bylo vidět, že je to řečeno z hlouby duše. A právě proto jsem se zamyslela nad tím, jak budou i v této dramatické situaci někteří novináři v uvozovkách, protože opravdu novináři si někteří lidé nemohou říkat tak, jak budou reagovat, a právě to vám zde chci říci. Některé tedy ty podněty ze zahraničí, tedy respektive zde z Itálie. Bylo mi jasný, že kdo bude nenávistně reagovat, tak to bude La Repubblica, to je italský deník, mainstreamový deník, který opravdu svojí kvalitou článků se může podobat maximálně nějakému komiksu, protože to, co mají kuráž tam napsat a vytisknout, tak to je opravdu velice ostudné a samozřejmě jsem se nemýlila. Musím říci, že toto napsalo i spousta novinářů, které zrovna nejsou tedy mými oblíbenými a nejsou ani na straně, kterou já bych podporovala, anebo že bych souhlasila normálně s jejich dalšími názory, to určitě ne, ale musím říci, že tady zrovna třeba Independente napsali právě takovej jakoby přehled, co kdo vlastně napsal napříč tedy médií, italskými médii. Takže já, když vlastně srovnám své výpisky a svou práci, takže já to k tomu mohu přirovnat, protože je vidět, že jsme tedy dělali oba stejnou práci. Musím říci, že například deníky, jako je Il Giornale, Libero Quotidiano, La Verità, tak tam opravdu musím říci, že se píše velice k věci. Jsou tam samozřejmě různé informace, které jsou přijaté z tiskových agentur, jako je například tisková agentura ANSA, ale nevidím tam nějaké to nálepkování. Spíše se tam oni zmiňují právě o těch dalších, který a dávají to do uvozovek, jak se zmiňují o Robertu Ficovi jako třeba populista a tak dále. No, ale samozřejmě, jak říkám, takoví ti, kteří píšou pro mainstream speciálně, který je plně v souladu s tím, co nám Evropa diktuje, tak ti samozřejmě nálepkují na každém pomalu řádku. Takže řekněme, že ten titulek by mohl znít takto.
pro mnohá média je příčinou útoku, protože proruský a Novavax, proruský i Novavax je samozřejmě v uvozovkách, a takto se právě i vyjádřil Independente, tedy dnes 16. května 2024 v 12:30 odpoledne. Takže zde můžeme citovat přímo z toho, co napsali. Populista, xenofob, homofob, proruský, antivax, přítel Putina, rozhádaný, zodpovědný za rozdělení politiky země na dvě části, obviněný z Drangety, je to nemilosrdný portrét slovenského premiéra Roberta Fica, který vychází ze sloupku mezinárodních novin. Zatímco premiér oběť brutálního útoku byl stále na operačním sále a bojoval se smrtí, média dávala zprávám zvláštní punc. Oběť vykreslovala jako monstrum a útočníka popisovala jako spisovatele a básníka, umělce, aktivistu, jeden ze zakladatelů literárního klubu Duha, zastánce nenásilí, který volil proevropské strany a který měl jednat tedy z politických motivací v rozporu s volbami, tedy vlády. Dále se píše, že tedy Juraj Cintula nesouhlasil se špatnou a neliberální politikou premiéra. La Stampa dala titulek dokonce v papírové verzi Střelba na slovenského premiéra Fico chce diktaturu. Poněkud nebezpečný spodní proud, který má téměř tendenci ospravedlňovat útočníka. O to se postaral Ekonomist, který ve svém článku cituje Milana Nica, slovenského analytika Německé rady pro zahraniční vztahy. A tady cituji v uvozovkách, v tak divoké politické atmosféře říká, že pokusy o atentát se mohou stát komukoli, a právě nezdvořilou politickou atmosféru by mohla mít na svědomí nenávistná rétorika, kterou přijal sám Fico. Takže toto bylo napsané v Ekonomistu. Nestranností při popisu slovenského premiéra nezářily ani italské noviny a tiskové agentury. ANSA hned z nadpisu specifikuje Ficovi neliberální vlastnosti. Je to populistický vůdce, blízký Orbánovi a Putinovi, a popisuje ho jako proruského, proti zbraním v Kyjevě a vstupu Ukrajiny do NATO, tvrdě vůči migrantům, uzavřený vůči jakýmkoliv ústupkům LGBT a manželství homosexuálů. Ve večerním vydání zpráv La Sette režisér Enrico Montana, ačkoliv útok odsoudil jako velmi odporný, poskytl jedovatý portrét Fisa. Nejvíce proruský z evropských vůdců, řekl, a taky proti příchodu migrantů a proti LGBT komunitám a tak dále. No a jak už jsem se na začátku zmínila, teda píšou, černá medaile jistě putuje do republiky za článek, který napsala Tonia Mastro Buono. Ano, to je právě ten nejvíce, asi bych řekla, mainstreamový deník La Republika, a musím říci, že jsem od této korespondentky nečekala nic dobrého, jelikož jsem měla, nemůžu říct teda tu čest, jí potkat mezi novináři, když byly volby na Slovensku. A já jsem byla také přítomná mezi novináři ve volebním štábu Smeru a viděla jsem jí, jak byla velmi agresivní a předpojatá vůči Kaliňákovi, a samozřejmě potom, co se teda se mnou začala bavit, tak tam bylo i cítit teda z jejich slov ta
předpojatost a byla by bývala preferovala někoho více umírněného z nějaké jiné strany tenkrát. No a takže já bych se vrátila asi k tomu popisu. Jak jsem zmiňovala, tedy černá medaile jistě putuje do deníku Republika za článek, který napsala Tonia Mastro Buono, která měla zpočátku titulek Kdo je Robert Fico? Proruský slovenský premiér, který se stal obětí útoku a v noci byl změněn. Kdo je Robert Fico? Slovenský premiér obviněný z drangety mezi jeho přátelstvím s Putinem a válkou s novináři. Něco v tomto smyslu. Já si dělám vždycky print screeny, když narazím na takovéhle titulky a články, takže toto můžu potvrdit, že to tak bylo. Jako by to nestačilo, tak tady ještě v Perexu čteme portrét progresivního vůdce Bratislavy, který se proměnil ksenofobního populistu Novaxera, přítele Putina, který si dal na mušku soudce, média a nevládní organizace. Takže toto opravdu to mě naprosto znechutilo, když jsem to četla ještě včera. No jinak samozřejmě stále Republika, La Republika, tam psali teda o vyšetřování těch příčin, které tady měly toho Juraje Cintulu dohnat k útoku na premiéra a tam psali, kdo je ten muž, který zastřelil Roberta Fica, od pacifisty k vrahovi, pochybnosti o zahraničních kontaktech penzionovaného Cintuli, zdá se, že Fabio Tonáči je dezorientovaný zjevným zkratem básníka a pacifisty, který před přijetím násilí měl kontakty s proruskou polovojenskou skupinou Slovenský branci. Cintulovo zobrazení je téměř romantické, tedy tímto předtím citovaným autorem článku v La Republika. Obyčejný muž zastřelil slovenského premiéra, ať se na to podíváte z jakéhokoliv úhlu, ve skutečnosti osobní profil 71-letého důchodce Juraje Cintuly, bývalé ostrahy z povolání a básníka z vášně, profil občana nade vší podezření, žádný precedens, žádná zpráva z inteligence, žádný hlášený kontakt s potenciálně podezřelými postavami. Takže to jsou výpisky takhle z článků, které zde v Itálii byly publikovány. Toto bylo publikováno v La Repubblica. Corriere della Sera dokonce vykresluje jakousi paralelu teda útočníka s Majakovským. No, opravdu to ani nebudu rozvádět. Nicméně mediální popis Juraje Cintuly je paradoxně neutrálnější a skoro pozitivnější než teda ten Ficův, neli dokonce vášnivý, evokuje představu umělce, který se extrémním gestem obětoval na obranu komunity před nebezpečím autoritářství, stělesněný slovenským vůdcem. Ta druhá oběť však končí na lavici obžalovaných a stělesňuje obvyklou roli veřejného nepřítele číslo 1 pro kolektivní západ, který nyní nutkavě poukazuje na ty, kteří se rozcházejí s opakovaným mixem pomlouvačních nálepek, aby kriminalizovali ty, kteří se neklaní jedinému globalistickému myšlení. Takže toto je také myšlenka, která vyšla v Independente, v tom italském serveru informačním. Jak říkám, není to můj žánr, ale ten popis napříč vlastně to čerpání pouze z těch Perexu a z těch titulků a vůbec z toho, co různí novináři v různých novinách napsali, tak
to je zde vlastně převzato, že jo. Takže k tomu teda tam ta jejich myšlenka. No a ještě dále píšou, také při této příležitosti mnoho novinářů zanedbalo svůj úkol nestranně zjišťovat a rekonstruovat pravdu a místo toho se chovali jako spin doktoři. Otočení jsou schopna způsobit nebo to různé převracení na jejich vlastní vizi vlastně reality tím, že přimějí tisk, aby je následoval, a tak se jim podařilo řídit informační cyklus. Média v tomto případě, aniž by se tedy museli nechat vést, přijala stejnou logiku špinavé propagandy a volebních kampaní, které se ukázaly jako částečné, manipulovaly událostmi a informacemi, nabízely binární a pozměněnou interpretaci událostí, aby očerňovaly pověst slovenského premiéra. Takže toto je takovej výběr vlastně z těch nepřátelských, jak bych řekla, deníků nebo informačních různých médií. A proč to říkám? Proč mě to napadlo se na to takhle podívat? No, protože potom se vracím zase zpátky k tomu, co řekl například pan Bláha, když vystoupil s tím srdcerivným a opravdu bylo vidět, že upřímně myšleným emočním vystoupení právě, kde naknařkl nenávistná média, která vlastně hrotí tu společnost a rozdělují, tak tady vidíte, že měl vlastně pravdu nějakým způsobem, když se na to podíváme, tak opravdu to nálepkování, to, jak vidíte, nekončí, ani když člověk bojuje o život, tak některá média nejsou schopná o něm napsat nebo limitovat se pouze na zprávu o slovenském premiérovi, ale musí nálepkovat, a to je opravdu něco neskutečného. Já opravdu to odsuzuji, protože to nálepkování tu společnost rozděluje potom. Takže já bych zde v tuto chvíli tento převzatý pořad z facebookového profilu Smeru, tedy toho, té části té řeči, kterou měl včera pan Bláha, tak já bych vám to pustila, protože abyste si to oživili taky právě v souvislosti na to, co jsem vlastně momentálně nebo doteďka, co jsem říkala, takže na to bych chtěla upozornit, že to chování některých médií je opravdu neskutečné a je to opravdu velice ostudné a nebezpečné. Ještě než vám sem pustím tento převzatý pořad, jak jsem již řekla, z facebookového profilu Smeru Roberta Fica, tak se chci omluvit. Tady v Itálii již 2 dny je šílené počasí, hromy, blesky, bouřka, porivy větru, a já to slyším, takže je pravděpodobné, že to sem tam uslyšíte i vy, ale zde se opravdu nedalo najít chvilky, kdy by toto nebezpečí, že to uslyšíte, tedy ten šum a nebo třeba tu bouřku, nebylo, tak to se omlouvám, ale opravdu máme tady velice zapeklitou situaci, speciálně Lombardie a Veneto. Nevím teďko momentálně, kam dál to postoupilo. My máme zatopený sklep v garáže a naštěstí teda nejsem zrovna na takovém tom místě, kde jsou zatopené celé ulice, ale i to zde je, takže co se týče kvality nahrávky, to se opravdu omlouvám a nyní pouštím slíbený převzatý pořad. Vážené dámy a páni, Robert Fico je nejen predseda vlády Slovenskej republiky, ale i náš priateľ. Za politickou stranu Smer, Slovenská sociální demokracia, chcem
čo najostrejšie odsúdiť, čo sa stalo dneska v Handlovej, ale zároveň vyjadriť ťažké znechutenie nad tým, čo ste tu vy páchali posledné roky. Vy, liberálne médiá, politická opozícia, akú nenávisť ste voči Robertovi Ficovi šírili. Šibenice ste mu stavali. Tá zlosť, ten hnev a tá nenávisť, to je dneska výsledok vašej činnosti. Progresívcov, celej opozície, liberálnych médií. Máme v tom veľa emócií. Robert Fico je štvornásobný premiér. A kvôli vašej nenávisti dneska bojuje o život. To je útok na každého Slováka, na každú Slovenku, na každého občana Slovenskej republiky. Roky ste živili strašidelnú nenávisť. Strašidelnú nenávisť. Ja som presvedčený, že tú vinu, ktorú progresívci nesú, tú vinu, ktorú nesú všetky liberálne médiá, nikdy nezmiejú. Nikdy ju nezmie Matovič. Nikdy ju nezmie Šimečka. Nikdy ju nezmie nikto z nich. Ešte aj keď som oznámil dnes v parlamente správu o tom, že postrelený predseda vlády Slovenskej republiky, ešte stále po nás hulakali. Nemajú kúsok empatie. Kúsok súcitu. Povedzte mi, čo budeme teraz robiť na Slovensku? Ktorý politik ešte pôjde niekam na verejný meeting? Vy ste z nás všetkých spravili terče. Všetci máme rodiny, deti. Všetci sa musíme teraz bať o vlastný život. Lebo tak veľmi ste nenávideli, že si Slováci zvolili Smer, Slovenskú sociálnu demokraciu a Hlas a SNS, že ste po nás museli ísť ako po zveri. A tu máte ovocie vašej činnosti. Kvôli vám je dneska predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico. Najvýznamnejší štátnik v novodobnej histórii Slovenskej republiky. Nemocnícia bojuje o svoj. Kvôli vám. Želáme Robertovi Ficovi, aby to prežil. Aby bol zdravý. Kvôli vám. A nyní vám přečtu článek, který vyšel na Vatikán News dnes 16. května 2024. A k situaci, která se stala na Slovensku, se vyjádřil kardinál Pietro Parolin v římském paláci Borromeo. Parolin, útok na slovenského premiéra Fica je znepokojivý, zdá se, že násilí nezná hranic. Státní sekretář Svatého stolce na okraj ekonomického fóra mládeže na italském velvyslanectví při Svatém stolci komentuje útok na slovenského premiéra v Handlové. To vše vede k dalším násilnostem. Ohledně války na Ukrajině kardinál vyzývá k prostoru pro dialog a vyjednávání. Zdá se však, že převládá vůle dále bojovat. Salvatore Cernuzio, Vatikán. Bezbřehé násilí, které vzbuzuje velké znepokojení. Kardinál státní sekretář Pietro Parolin neskrývá své znepokojení nad útokem na slovenského premiéra Roberta Fica, kterého na závěr setkání slovenské vlády ve městě Handlová 150 km od hlavního města Bratislavy 4 výstřely vážně zranil 71-letý muž. Jsme opravdu znepokojeni tím, co se děje, zdá se, že už neexistují žádné hranice, komentoval kardinál na okraji římského summitu ekonomického fóra organizovaného mladými lidmi z Křesťanské unie podnikatelů, manažerů v Palazzo Borromeo v sídle italského velvyslanectví při Svatém stolci. Opravdu to všechno vede k rostoucímu násilí. Vztahy jsou stále násilnější a naděje na budování mírových vztahů je stále menší, řekl kardinál Parolin.
Situace na Ukrajině a mírová konference ve Švýcarsku. Tato úvaha by se dala dobře aplikovat rovněž na situaci na Ukrajině, kde pokračují ruské útoky, zejména letecké a zejména v Charkovské oblasti. I tam, podotýká Parolin, je velkým problémem najít prostor pro dialog, prostor pro jednání, který zatím není vidět. Naopak se zdá, že je to vůle pokračovat v boji. Státní sekretář vzhlíží k mírové konferenci, která se bude konat 15. a 16. června ve Švýcarsku. Uvidíme, k čemu povede. Zda vyvolá nějaký posun směrem k míru. Svatý stolec bude přítomen. Zatím nebylo rozhodnuto, kdo se zúčastní, ale určitě tam bude, jako vždy na předchozích setkáních, na úrovni poradců pro bezpečnost. Jsme však pozorovateli a především se soustředíme na humanitární aspekty tohoto mírového plánu, zdůrazňuje kardinál Parolin. Dialog o výměně vězňů. Pokud jde o výměnu ukrajinských a ruských vězňů, iniciativu, v níž doufá papež František při poslední modlitbě Regina Caeli v neděli 12. května, poukazuje kardinál Parolin na to, že došlo k výměně seznamů, ale jak dodává, nevím, zda jim odpovídají konkrétní činy. Myslím, že ano, možná spíše pomalu. Nicméně existuje tento dialog na úrovni vězňů. Takže toto je článek přímo z Vatican News.